V této části budeme řešit logaritmické rovnice. Předpokládáme znalost věd o logaritmech a také znalost vzorce pro výpočet logaritmu. Při řešení logaritmických rovnic provádíme zkoušku anebo určujeme podmínky řešení. V prvním příkladu máme určit hodnotu výrazu pro x rovná se 2. Po dosazení za proměnnou x upravíme zlomek v závorce a dostáváme výraz logaritmus z jedné desetiny. Připomínám, že se jedná o dekadický logaritmus, tedy je to logaritmus o základu 10. Logaritmus z jedné desetiny při základu 10 je roven méně 1. U tohoto příkladu využijeme věty o logaritmech a také vzorec pro výpočet logaritmu. Výraz logaritmus 8 při základu 2 můžeme napsat ve tvaru logaritmus z 2 na 3 při základu 2, což je 3. Po dosazení a úpravě dostáváme výraz logaritmus ze 2x při základu 2 rovná se 4. Použijeme vzorec pro výpočet logaritmu a dostaneme jednoduchou rovnici, jejím řešením je číslo 8. Provedená zkouška ukáže, že toto číslo je řešením dané rovnice. Následující příklad řešíme obdobně. Jedná se opět o dekadický logaritmus, tedy o logaritmus se základem 10. Proto výraz logaritmus 0,1 můžeme nahradit výrazem minus 1. Po úpravě a použití vzorce pro výpočet logaritmu opět dostáváme jednoduchou lineární rovnici, jejímž řešením je číslo 50. V tomto příkladě neprovádíme zkoušku, protože je evidentní, že 50 je řešením dané rovnice. Nicméně zkoušku si můžete provést sami. Při řešení následující rovnice opět využijeme věty o logaritmech. Pokud je mezi logaritmy znaménko plus, jejich argumenty se násobí. Po úpravě dostáváme jednoduchou kvadratickou rovnici s kořeny minus 5 a 2. Ovšem po provedení zkoušky zjistíme, že kořenem rovnice je pouze číslo 2. Rovnice má tedy jedno řešení a tím je číslo 2. Tuto rovnici budeme řešit pomocí substituce, čili nahrazení. Výraz logaritmus z x při základu 2 nahradíme výrazem t. Po dosazení do logaritmické rovnice a nahrazením tohoto výrazu dostáváme jednoduchou kvadratickou rovnici s proměnnou t a kořeny méně 3 a 1. Naším úkolem je ale zjistit proměnnou x, takže je nutný návrat do substituce. Dostáváme dvě jednoduché logaritmické rovnice. Logaritmus x při základu 2 rovná se méně 3. Kořenem této rovnice je číslo 1 osmina. Druhou rovnicí je rovnice logaritmus x při základu 2 rovná se 1 a kořenem této rovnice je číslo 2. Rovnice má dvě řešení, jednu osminu a dvojku. I bez zkoušky je evidentní, že kořeny 1 osmina a 2 jsou řešením dané rovnice.